Takže ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu si ukážeme nové Arabky, nebo spíš takhle třetí generace Arabů. No a přidali takhle, nebo spíš remakeli takhle tu style, co je tady vlastně takhle tak kousíček od Greendaleu. No a jinak teďka, jenom takhle na začátek, než na to zapomenu, jsem chtěla říct, že vlastně staří Arabové, nebo spíš první generace, stojí teďka 200 korun. Nevím jako přesně, takže řeknu takhle jako 200. Druhá generace stojí 450, mám pocit, a ta nová stojí 950. Každopádně přidali takhle tak tyhle ty zbarvení, já vám je potom ještě ukážu líp. A vlastně já myslím, že se můžeme podívat hned na první zbarvení, což je tady tohle. A my jsme jako kdyby, oh, to je oslík. No a my jsme vlastně na to už dělali se Sovčou reakci, která teda nevyšla. Ale říkali jsme, že tady tento arábek nám přijde, jak kdyby prostě tady měl žebra, takže nám se úplně moc nelíbí. Ale jinak je jako roztomilý, samozřejmě stejně jako všichni. Ale jediná nevýhoda jsou prostě jenom to, že to tady vypadá jak žebra. Ale jinak je fakt jako roztomilej. No, takže. Teď se podíváme na tady toho palamína. A ten teda vypadá takhle tak. A ten se mi líbí. Jako fakt, že se mi líbí. Hodně. Jinak jsem teda zapomněla říct, že ty arabové jsou od levelu 7. Mám pocit, že i staří arabové jsou od levelu 7, ale to teďka nevím jistě, takže nechci úplně jako lhát. Každopádně tenhle ten je fakt taky rostomý a vždycky jak tím nosánkem vždycky dělá, tak to je úplně nejvíc rostomilý. Takže vlastně jako další je tady takový šedý, který se mi teda osobně líbí z nich asi nejvíc. A on má úplně takhle nádherný modrý očička a prostě ten nosánek úplně omega. Tohle ten je prostě fakt za mě jako z nich nejlepší. A prostě jako je úplně wow. No, jinak ty arabové, když vlastně, už jsem si myslela, že to nejsou lidi. Normálně takhle, když vám to ukážu, tak můžete vidět, že oni jsou tady propracovaní, že jim tam třeba jdou vidět i ty žíly, nebo prostě, jakože jsou fakt dobře propracovaní. A že prostě tady skoro vidíte až ty chlupy. Což mimochodem vidíte i u Butter. Trošku teda. A prostě já jako myslím, že jsou ti noví arabové fakt super. Ale vyjde video, kdy si se Sovčou budeme kupovat Araby druhý generace, takže jen ať víte, taková menší informačka v aktulkách. Jako dalšího tady máme tohle z toho hnědého, který je teda taky roztomilý. A prostě je to můj jako kdyby druhý největší favorit, když takhle blbě řeknu. A prostě úplně to samý, prostě má strašně boží nosánek. A prostě je mega roztomilej. Tady to vypadá trošku jak motýlek. Nevím, jako jestli je to jenom můj názor, ale tak vypadá jak motýlek. Takže teď. Tady máme už poslední dva. A tady máme takovéhohle hnědého vlastně s maskou. No a ten mimochodem tady má zelené očička. A prostě tento se mi taky tak moc nelíbí, protože úplně se mi nelíbí jako flekatý koně, i když jako mám flekatýho jednoho, mám teďka pocit. Ale prostě úplně se mi nelíbí, ale tak jako není taky nejhorší samozřejmě. Jako i tak je roztomilý, ale mě osobně se teda moc jako nelíbí. Potom, jako posledního, tu máme tady tohodle z toho koňáška bílýho. A škoda, že to nejde otočit tady. Protože teď tady budu, u toho bílýho je nejmí lidí, takže to je v pohodě. Takže ten jako vypadá takhle. No a on je takový jak kdyby šedobílej, když si to tak všimnete. A prosím, máte jít jako čáru na
na zádech. A oni prostě taky strašně roztomilý a taky se mi jako líbí, ale líbí se mi asi nejméně z těch, co jsem jako řekla, že se mi líbí. Jinak takhle vypadá jako takhle zepředu. A já mu trošku vyjíždím do těla. Ale vypadá takhle. A prostě je taky úplně nádherný. Já mu to ještě ukážu takhle ve fotomódu. No a můžete tady vidět to modré očíčko a prostě, já nevím proč, ale mně se ty očíčko strašně líbí. To je úplně nejlepší prostě. No, každopádně potom přidali nový takhle uzdečky na ty arábky. Škoda, že vám je nemůžu ukázat, já totiž nemám toho arábka. Ale prostě vypadají takhle. Já vám se, když tak dám fotku, jak vypadají na Arábkovi, já to někde najdu, nebo se zeptám někoho. No a vlastně takhle se teda vypadají dnešní aktulky. A jak jsem teda říkala, vyjde video, kdy se s Sovčou budeme kupovat Arábky druhé generace. To bude nejspíš tak za 2 týdny, no za 4 týdny. Protože to včas ještě musí našetřit starcoiny. A tak. Každopádně, jestli u mě nemáte odběr, tak mi ho prosím dejte, protože hodně z vás, co sledujete moje videa, tak u mě nemáte odběr, takže jestli mě chcete podpořit, tak mi to moc pomůže. A asi tak. Takže pro dnešní video to bude asi vše. A zatím čuský.